Ale já jako chápu, že v tomhle se vůbec nechceš spát, ale já ty fotky fakt potřebuju. Ty si myslíš, že jsi nějaký hrozný umělec, ale ty tvoje fotky jsou pěkně na nic. Hele, řekl ti reálně někdo, že jsi fakt už pěkně otravná. Tak promiň, ale já tam fakt umřu nudou a už vůbec tam nechci spát. Hele, okej, okay, uděláme si to hezký. Rozděláme táborák a pečeme, co já vím, marshmallowny a bušty. Je, Keška. A to je jako zase celá. No, hledáš podle GPS krabičky, které jsou schované různě po lese. No a když ji najdeš, tak si z ní můžeš něco vzít. Ale musíš tam něco dát, co má zhruba stejnou hodnotu. No, prostě něco za něco. Nemáš něco, co by jsem tam za to mohla dát? Hej, fakt nic nemám. Hej, kašleň na to a jdeme. Ugh.